Blahopřejeme vám, že jste si vybrali pomůcku pro kontrolu kontinence Vitala. Nový průkopnický besáčkový systém, který vrací lidem žijícím s kolostomií kontrolu nad vyprazňováním. Díky svému unikátnímu patentovanému designu nabízí tato stomická pomůcka novou úroveň spolehlivosti při zajištění kontinence. Vitala pomůcka pro kontrolu kontinence je konstruována pro použití s podložkami Natura. Přečtěte si prosím návod k použití podložek Natura a informace o tomto výrobku. Při použití pomůcky Vitala se doba nošení podložky může měnit. Před použitím pomůcky Vitala nejdříve aplikujte podložku obvyklým způsobem tak, že otvor v ní umístěte na střed stomie a přitiskněte na kůži. Uhlaďte vnitřní povrch adheziva uvnitř přírubového kroužku kolem stomie. Mírným tlakem prstů po obvodu stomie tiskněte podložku na kůži po dobu asi 30 sekund. Přečtěte si prosím přiložený návod k použití pomůcky Vitala. Stiskněte oběma palci spodní část deflačního krytu pomůcky a postupujte směrem vzhůru, abyste vytlačili vzduch ze vzduchového těsnění a to zcela splasklo. Oddělte pomůcku Vitala od deflačního krytu. V průběhu aplikace, která trvá přibližně minutu, by mělo vzduchové těsnění zůstat zcela splasklé. Pomůcka je dodávána již otevřená, jak znázorňuje obrázek, a proto dbejte na to, abyste modrý spojovací kroužek nezacvakli a tím pomůcku neuzavřeli. Pokud je modrý spojovací kroužek v uzavřené poloze, jak vidíte na obrázku, zlikvidujte pomůcku a použijte novou. Pomůcku přiložte spojovacím kroužkem na kroužek podložky tak, aby ovládací jazyček modrého kroužku byl dole a směřoval k vašim nohám. Existují dva doporučené způsoby, jak pomůcku spolehlivě připevnit k podložce. První způsob, metoda konečků prstů, spočívá v tom, že konečky natažených prstů přitlačíte vnější kroužek postupně po celém jeho obvodu k podložce, zhora i zdola, a ujistíte se, že pomůcka je spolehlivě připevněna. Druhý způsob připevnění je oběma rukama zároveň, jak vidíte na obrázku. Položte dlaň jedné ruky na stomickou pomůcku a druhou dlaň položte na ruku držící pomůcku a poté oběma rukama zároveň pomůcku přitlačte k podložce. Pomůcka Vitala musí být, jak je znázorněno, po celém obvodu dobře připevněna k podložce. Jestliže jsou někde vidět připojovací zoubky modrého kroužku, přitiskněte vnější kroužek v této oblasti na podložku a ujistěte se, že je spolehlivě připevněn. Malé ruční zrcátko vám pomůže zkontrolovat, zda je pomůcka dobře připevněna po celém obvodu. Jakmile je pomůcka připojena, samonadouvací vzduchové těsnění spolehlivě utěsní stomii. Měkká pěna uzavřená ve vzduchovém těsnění se nafoukne a vytvoří vhodný tlak na stomii, čímž ji utěsní. Pomůcka Vitala zabrání úniku stolice ze stomie, avšak nijak nebrání úniku plynů, které deodorizuje. Šipky naznačují průtok plynu okolo vzduchového těsnění skrze speciální filtr, který odstraňuje zápach. Plyn pak uniká ven větracími otvory v krytu pomůcky. Při odstraňování pomůcky ji stiskněte uprostřed a přidržujte pevně k podložce jednou rukou. Druhou rukou pak nadzdvihněte jazyček a odtahujte jej od těla, až praskne a oddělí se od podložky. Uvolněte vnější kroužek, nechte roztažitelný kontejner samovolně rozvinout. Neotevírejte jej násilím. Ponechte roztažitelný kontejner otevřený několik minut, aby mohl případnou stolici zachytit. Přidržujte podložku jednou rukou a jemně sloupněte pomůcku Vitala od podložky zatažením za ovládací jazyček spojovacího kroužku. Zatáhnutím za ovládací jazyček směrem dolů odloupněte stomickou pomůcku od podložky. Pokud celková doba nošení za den nepřekročila 8 hodin, můžete aplikovat další pomůcku Vitala. Pokud neaplikujete pomůcku Vitala, nasaďte na podložku sáček Natura.
Více informací získáte na adrese www.convatec.cz nebo na Stomalince 800 122 111. Vajtala a Natura jsou registrované obchodní značky společnosti Convatec.